Právě posloucháte Exec Talks, podcast pro e-commerce manažery. Exec Talks pro vás vydává Shopsys, jednička ve tvorbě e-shopu na míru. Mé jméno je Matěj Kapošváry a v podcastu se bavím se zajímavými a úspěšnými e-commerce osobnostmi. Václav Staněk, zakladatel a CEO firmy Vasky a několika dalších biznisů. Zlíňák inspirovaný Baťou, který vrací slávu českému obuvnictví. Oceněný jako EY začínající podnikatel roku, Forbes 30 po 30 i exec e-commerce osobnost roku. Vašku, vítej v našem podcastu. Děkuji za pozvání. Považujete se jako Vasky vlastně za e-shop, prodejce nebo výrobce? Všechny tři věci jsou pravdou, takže nic není to, co by převažovalo. Začínali jsme především jako e-shop s malou výrobnou, teď vyrábíme už více a zároveň máme hodně prodejen, takže v rámci toho tak všechny tři teze jsou pravdivé. Jak to řídíte interně? Máte jednotlivé lidi zodpovědné za ty dílčí části nebo to řídíte společně? Vesměs společně. Co se týče výroby, tak ta je především jako ve Zlíně. Co se týče, já nevím, marketingu, tak ten je třeba v Praze. Prodejny jsou tam, kde jsou. Takže jako máme nějakým způsobem management, který má na starosti, ať už je to logistika, výroba, nebo naopak právě třeba ten retail, prodejny. OK. Tím, že jste zároveň výrobce i prodejce, navíc ještě jak onlineový, tak offlineový prodejce, tak vlastně musíte být dobří v hodně věcech. Jak to zvládáte? Není to jako štěpení fokusu? Mít super výrobu, super online, super kámen? Tak jako není to jednoduché, ale snažíme se a hlavně jako jsme tu už 7 let a ty kroky děláme postupně, takže beru, že ke všemu jsme si mohli a měli čas nějakým způsobem dojít. Když máte tyhle ty tři velké oblasti, tak předpokládám, že z každé z nich plyne hromada věcí, nápadů ke zlepšení, spousta rozvojových projektů. Jak to prioritizujete, aby žádná z těch tří noh nebyla pozadu? Tak ono v rámci toho, že jsme poměrně rychle rostli, stále nějak rosteme, v rámci toho, že třeba v letošním roce 2023, tak už jsme otevřeli 3 nebo 4 prodejny jenom za letošek, tak je toho hodně. A ta prioritizace ne vždycky se nám dle mého daří, tak aby jako měla třeba největší přínos na biznis nebo největší přínos pro zákazníka. Spíš je to o tom, aby jsme jako řešili ty nejhlavnější a největší problémy, jako které vznikají. Takže samozřejmě, pokud máš podepsanou smlouvu, že 1.5. musíš otevřít nějakou prodejnu, tak full focus jde jako na tu prodejnu a neřešíš to, že zrovna v Praze se ti nelíbí výloha, protože prostě se snažíš rozběhnout Hradec Králové. Takže neříkám, že jsme na prioritizaci úkolů úplně nejlepší, ale je důležité, aby každé to oddělení vědělo a znalo, co tam dělá ten biznis, co potřebuje ten zákazník a aby to fungovalo, to je to hlavní. Už si říkal, že jsi začínal jako online hráč, teď tady hodně mluvíš ale o prodejnách. Kolik procent aktuálně z vašeho obratu dělá e-shop? E-shop dříve dělal teda 100%, až na nějaké jako markety a tak dále. Teď se domnívám, že loňský rok byl okolo nějakých 68%, něco takového, a myslím si, že už 32% v loňském roce mohl být nějak retail. Ty procenta úplně 28 až 32 bych řekl, něco takového. Ale jako roste to třeba v loňském roce, kdy jsme v online nerostli tak silně, tak se ten podíl toho offlineu navýšil. Kdy jste se vlastně začali ve větším rozšiřovat i do toho kamenného prostředí? První prodejnu jsme tuším otevírali v roce 2018, takže 2 roky po založení Vasek. Vasky vznikly v 2016 na začátku. A tam jsme měli takový první, řekl bych, pilotní projekt, kdy jsme otevřeli prodejnu i společně s mojí další firmou, kde jsem součástí, Begindem. Bylo to u Václaváku na ulici. Už se ani nespomenu, jak se jmenovala. Klimenská? Ne, ještě jinak. No to nevadí, to je zajímavé, to vždycky říkám. Tak tam jsme měli naši první prodejnu, tam jsme se to ve finále celé vyzkoušeli, tam jsme ještě já s kamarádama ve finále to malovali, zařizovali první platební bránu, aby to fungovalo, aby jsme tam měli terminál a tak dále. No a tím, že se nám to osvědčilo, tak jsme postupně šli dál a dál a dál a rozšiřovali se do dalších měst. A takový nejklíčovější jako projekt, který nám jako ukázal, že opravdu v retailu a v tom offlineovém máme cenu a má cenu tam rozšiřovat ty pobočky, tak byly rozhodně Příkopy, což byl jako jeden z největších doteďka projektů a zároveň z nejdražších projektů, které jsme v rámci offlineu realizovali. Kolik máte těch prodejen dneska? Domnívám se, že 7. Opravdu jsme v letošním roce 3 nebo 4 otvírali jsme Olomouc, Hradec Králové a ještě Plzeň, takže 3 a předtím jsme měli asi jenom 4. Praha, Ostrava, Brno, Zlín, asi 7 teda. A jak jsou důležité prodejny pro váš další růst? Budete otvírat další nebo už máte tu republiku pokrytou?
Ten prostor tady je obrovský, dle mého. Myslím si, že jako nějaký strop toho, aby jsme měli podobnou ziskovost jako nyní, je třeba až 20 poboček, takže já se domnívám, že jako dvojnásobek minimálně bychom mohli mít v Česku. Přemýšlíme i třeba nad posílením v Praze, takže řešíme například nákupní centrum v Chodově, jako Chodov, tak tam řešíme, jestli nebudeme mít prodejnu. Mimo jiné, tak přemýšlíme i nad dalšími městy. Nicméně jako teď momentálně jsme na takovém jako počtu prodejen, který jako je krásně ziskový, žádná prodejna není ztrátová, takže to beru jako že takové znamení toho, že rozhodně ještě jako máme kde růst, když není žádná ztráta na žádné prodejně, tak samozřejmě ten potenciál tam ještě je. Nemůžeme to přehnat, aby pak naopak těch ztrát tam nebylo více než těch zisků. No. Jak dlouho to dneska trvá, než se nová prodejna dostane na bod zvratu? U nás je to hodně rychle. My se snažíme jako jít do prodejen, kde ty náklady vstupní nejsou nikterak velké, takže no, opravdu ani příkupy nebyly tak drahé, jak se můžou zdát, takže se nám to daří ve finále jako do horizontu, já nevím, 3 měsíců, 4 měsíců maximálně, některé už třeba první měsíc. A v rámci toho jako bodu zvratu mimo náklady vstupní, tak tam je to téměř jako od prvního měsíce. Mm-hmm. Prozradíš, jak se tak řádově pohybuje otevření nové prodejny? Do 1 000 000 korun. Vidíte nějaké, ať už pozitivní nebo negativní dopady na online, když někde otvíráte prodejnu? Jako snažili jsme se to několikrát měřit. Někdy jsme měli pocit, že to má vliv, někdy jsme neměli pocit, že to má vliv. Konec konců ta prodejna se musí brát i jako marketingový kanál pro ten online, protože konec konců je to banner. Jo? Máte tam to logo nad tou prodejnou a na příkopech projde jako denně 10 000 lidí opravdu, nebo aspoň 10 000 lidí, takže jako je to určitý banner, který jako lidi vidí, takže samozřejmě je to i nějaký jako marketingový channel, který vám může podpořit ten online. Nikdy jsme to úplně doměřili tak, že bychom prostě jako tam zapichli tu prodejnu a z ničeho nic jako tržby v daném městě jako 100% nahoru, takže nechci říkat nějaké data, které nemám ověřené, ale nějaké jako niance růstu v rámci otevření tak tam byly, ale může to být zase i tím, že se o tom pak víc mluví, protože samozřejmě tam nevím, do nějakého lokálního média i řekneme, že jsme otevřeli prodejnu, zároveň to promujeme více na sociálních sítích a tak, takže jako je to těžké říct, zdali to má nějaký vliv, ale rozhodně to nemá negativní vliv, to ne. Mm-hmm. Jak u vás funguje omnichannel, tedy propojení online a kamene? Tak v rámci marketingového mixu, pokud se bavíme takhle, tak funguje dobře, každý člověk si může objednat boty k nám na prodejnu. Naštěstí nefungují naše prodejny jenom jako výdejny, tak jak to jako u mnoha značek bývá, takže opravdu my se díváme především, aby vynášel ten biznis, který je přímo ve finále z ulice, ten člověk, který přijde, takže to je pro nás to hlavní, nebereme tam žádné vyzvednutí nebo objednávky z e-shopu, ale tohle propojení funguje. Zároveň na prodejnách odkazujeme případně člověka, hele, tak pokud se nechcete objednat tady na prodejnu, tak už si to objednejte domů, takže tady tohle propojení funguje a myslím si, že se nám daří to hezky propojovat. Nutno podotknout, že naší jako komoditou, kterou my prodáváme, tak jsou boty, které je prostě dobré si vyzkoušet. Takže i proto já osobně v ten kamenný obchod věřím. Hmm. Za rok 2022 jste plánovali obrat 460 milionů korun. Nakonec jste vyrostli, ale ne natolik, jak jste původně plánovali. Čím si to vysvětluješ? To je vždycky otázka, kdy já říkám ty data, protože tohle muselo být před vánoční sezónou, kdy jsem věřil, že ta vánoční sezóna bude nádherná. A byla to ta první sezóna ve finále roku 2021, kdy se ukázala, že není úplně tak pozitivní. Takže jako to ochlazení v rámci online trendu, tak tam jako bylo docela značné. A ten kvartál první 2021 samozřejmě, tak ten byl jako hodně silný. Takže jsem si maloval, ať už jako ten rok 2021 pozitivnější, tak ten rok 2022. Takže nevím, kdy jsem to střelil, a nicméně já vždycky dávám ty cíle a ambice trošku výš, než je vůbec mnohdy reálné dosáhnout, aby jsme se snažili toho dosáhnout. A konec konců v tomhle roce, i to, že jsme vyrostli o 25 nebo kolik procent, tak jako by jsem nakonec bral jako úspěch. Nicméně bylo to už od ledna cílené. Já jsem cítil v roce 2021 na konci roku, že je to prostě špatné a ve finále už od nějakého října 2021 tak jsem se vyptával všech jakoby hráčů na trhu, jako já říkám, ty prostě už to nefunguje, prostě slyším všude, že všechno jako je dražší, CPC, CPA, všechno je, toto ochlazení jako přišlo, v tom online už nejsou, prostě vrací se zpátky, protože nám fungují, ale ten online nic moc, takže my jsme poměrně jako brzy začali ve finále jakoby dělat ty věci, aby jsme ve finále
finále ten rok 2022 měli spíše stabilizační než růstový, protože jakoby měli jsme naskladněno, zároveň prostě, aby cash flow bylo pozitivní, aby jsme to zvládli. No a i když vůbec rok 2022 nebyl jako jednoduchý, tak tady to opatření, které jsme dělali právě z obav, že to bude ještě horší, tak se promítly sice ne tolik hezky do růstu, ale promítly se velice hezky do EBITDA, takže my jsme vlastně jako, nevím, 400% nárůst EBITDA byl jako z roku na rok, že jsme udělali nějakých 17,2 milionů za rok 2022. Takže i když ten růst tam nebyl tak silný, tak jsme si aspoň vyzkoušeli, že ten biznis je stabilní a že funguje a že umíme jako více i vydělávat, než jenom růst. Co jste naplánovali na 23? Já tam mám skromných 300 milionů, nicméně věřím, že to může být mnohem více. Zatím jsme year to year nějakých 30% nahoru. Co je to úzké hrdlo, proč to bude 300 a ne 400? Je to poptávka na trhu, nebo vy byste interně víš, že jsou nějaké třeba části, které byste měli zlepšit, abyste tak mohli vyrůst? To úzké hrdlo si ty, že to zase vytáhneš někdy naproti mě. Ne, ty ambice jsou ještě vyšší, ale jak opravdu říkám, vlastně už ty jako nižší, takže ty úzké hrdla tam jsou, ale věřím v to, že se to i může zlomit. Konec konců akvizicí Botasu, tak se toho mnoha změnilo, takže tam ve finále s tím jsou i jako pozitivní výhledy do budoucna, protože máme spoustu kolekcí v plánu, zatím to ve finále jako jde do tržeb i Vasek, protože ještě není jezeročko, vám z toho, že jsme to kupovali na Vasky, nicméně bude velice brzy, jenom teďka to ještě je takhle. A to úzké hrdlo, jako výrobu máme poměrně podchycenou, ale ve finále není to úplně jednoduché jako neomezeně prodávat boty, protože pak ve finále musíš vyprodávat ty poslední kusy a to my zase nechceme, takže jako v rámci toho, tak i tohle je určité úzké hrdlo. Co se týče jako České republiky, tak věřím, že tady potenciál je mnohem větší. Je to ale o tom, aby jsme rozšiřovali portfolio jako právě produktů, proto chceme na zimu připravit produkt, který bude zase fungovat a který zákazníci budou mít rádi. No a jinak, kdyby se mě zeptal, proč na 4 miliardy, proč 400, tak bych řekl, že to úzké hrdlo je samozřejmě expanze, že pořád jsme především etablovaní Československo a to je to hlavní, proč ve finále my zatím jako 4 miliardy dělat nemůžeme. Ale těch 400 si myslím, jako, že v České republice je reálné. Jestli je to reálné letos, to si nedovolím teďka právě odhadovat či tvrdit, ale řekl bych, že toho jako nedosáhneme, ale reálně by to bylo, jenom zase snažíme se to dělat jako momentálně růstově a ještě k tomu profitabilně, takže jako to, co se snažíme nyní, tak to není nějaký jako šílený scaling nahoru, ale je to spíš o tom, aby prostě ta firma byla jako co nejudržitelnější i z pohledu právě toho finančního a aby jsme opravdu po těchto dvou letech, 2022-2023, tak byli jako firma hodně silná, protože konec konců bylo to o tom, že jsme neustále škálovali 30 tisíc a plusy případně půjčili od banky. Mm-hmm. Ty jsi v řadě podcastu říkal, že expanze do zahraničí přijde na řadu až po saturaci toho českého trhu, kde můžete vyrůst až na nějaký pětinásobek, co jsi zmiňoval. Platí to nebo už po té expanzi pokukujete dřív? Já po expanzi pokukuju už od 18 let v roce 2016, takže pokukujeme neustále. Já vždycky říkám, že potenciál České republice je to, co jsi zmiňoval. Věřím, že tady opravdu je. Bude to o jako práci se zákazníky a zároveň s produkty. Co se týče té expanze, tak já vždycky říkám, že nejsme ještě v té fázi, kdyby jsme mohli říct prostě, hele, tady alokujeme 20 milionů a dáme to do Německa a buď to vyjde, nebo to nevyjde. A zároveň znám spoustu případů z českého e-commerce, kdy prostě někdo to tak udělal a pak se prostě vrátili zpátky, měli tam to vyšší pénočko, přinesli se tam jenom ztrátu a ve finále to stáhlo ten československý trh. Opět, chceme k tomu přistupovat jako trošku jinak než tímhle způsobem. Zdali se k tomu dostaneme letos, to nevím. Zdali se k tomu dostaneme příští rok, doufám, že už opravdu ano. Ale všechno, co dělám teďka i v rámci toho, aby ta firma byla prostě jako silná, tak je právě to, aby jsme příštím roce už mohli ve finále jako zase se pustit do pořádného růstu, který by byl i skrze expanzi. Zmiňuješ Německo, to je příklad, nebo víš, že chcete jít na západ? No, jako to je vždycky mi přijde, že ty trendy, já tam nejsem, takže nemám zkušenosti, takže znám jenom zpovídání. Jo. Přijde mi, že v rok 2016 až 2018, tak všichni říkali, musí jít do Polska, jediná cesta od roku 2018 do roku 2021, zase všichni Maďarsko, Rumunsko případně.
A teď mi přijde, že už jako zase všichni říkají, že jako Polsko teda už dávno nefunguje, tam, že se všichni nakonec spálili, když to vypadalo jako nejlepší cesta. Teď už v Maďarsku říkají, že už je to taky saturované, že už tam taky nikdo nemá chodit a tak dále. Takže jako to Německo je takové, že opravdu to stojí za to. Jo? Že když se povede ten vstup tam, tak je jisté, že se to jako začne vracet. Ale zároveň je to ten jeden z nejnáročnějších trhů. Nicméně beru to, že je to taková jako vstupní brána, ať už do Rakouska, tak třeba i do Švýcarska. A to Švýcarsko může být také obzvlášť jako zajímavé. Nicméně řešíme i nějaké, jako, já nevím, ozval se mi třeba člověk z Izraele, že by chtěl rozjet jako prodej vasek v Izraeli, kdy prostě tam ty penízky jsou a ve finále i se to jako nějakým způsobem dá spojit a je to hodnotově i nějakým způsobem, jako že jsou kvalitní a tak dále, což oni tam mají rádi. Takže stát se může cokoliv, nicméně teď jako v hlavě spíš jako ten Západ a teda to Maďarsko, uvidíme, kolik ještě článků vyjde o tom, kolik se tam lidí polámalo zuby, ale i to tam vždycky bylo, to Maďarsko. Hmm. A ty jsi zmiňoval, že na zimu chystáte nějaký nový produkt. Budete v budoucnosti více expandovat i mimo obuv? Vy už dneska máte nějaké doplňky i nějaké oblečení. Je to ta cesta? Vasky by měly být navždycky především značka obuvy, nicméně už teďka máme tam těch doplňků poměrně dost a to oblečení si dokáže představit, že by také mohlo být funkční i dlouhodobě. Takže teď tam máme takovou jako první jenom výstřel kolekce, ale chtěl bych to i rozšiřovat. To, kde ale vidím větší jako škálovatelnost a zajímavost toho produktu, tak je Botas, takže Botas bude mít i oblečení. Mm-hmm. Jak máte věrné zákazníky, když si někdo koupí první vasky, zůstává s váma? Opět nemám tady tyhle data, ale stačí dojít k nám na prodejnu, tak většinou prostě na té prodejně opravdu 50% lidí už přišlo ve vaskách a vrátili se na tu prodejnu, takže takhle minimálně to vypadá, že se vrací hodně a známe zákazníky, kteří mají i 60 našich párů, což je neuvěřitelné, takže věřím, že jako jsou spokojení a že se vrací rádi. Kolik máš ty párů vasek? Já jsem to ní nepočítal i v rámci toho, že jako pobývám na více místech, ale myslím si, že jako 50 to asi bude. Jo. Téměř každou kolekci, tak většinou si vezmu ještě ten vzorek, mnohdy třeba bez loga ještě, jenom když to testujeme a tak dále, takže 50 bych jich určitě poskládal. Dobrá, otočíme list. Dění na trhu. Mluví se o tom, že e-commerce by mohla ve druhé polovině roku zase začít růst. Jaké očekávání máte vy? No, my máme očekávání růstové, pokud se ptáš na jako vasky, nicméně trhu nějak růstově zase tak moc nevěřím. Čím je to dění ve vašem segmentu aktuálně ovlivňované nejvíc v obuvi? Je tam nějaký velký dopad té aktuální situace, nebo lidi prostě boty kupovat musí, nebo vidí, že se uchylují jako k levnějším značkám? No, je to to spotřební chování, prostě jako v rámci toho, tak během covidu prostě tady Česká republika byla opět miliard bohatší na svých účtech, ale ty peníze už utratila, teď je utratí ještě za dovolené, takže z toho důvodu já nevěřím moc jako nějaké větší pozitivy v rámci Q3, Q4. Samozřejmě energie už jsou na nižších jako úrovních, nicméně to, co jsme jakoby během covidu našetřili jako česká společnost, z čeho ve finále i e-commerce jako nějakým způsobem fungoval a díky čemu se mu dařilo, tak to už na těch účtech jako dle informací dostupných jako není. Takže beru, že ten hlavní důvod je opravdu to spotřebitelské chování. Konec konců pomohla tomu i celková masírka médiama, kdy se mluvilo jenom o tom, jako kolik je ta inflace, kolik přichází každý měsíc. Málo kdo ve finále, dle mého, většina populace ani neví, co vlastně ta inflace znamená. Když někdo řekne, že je 18% za měsíc, tak si myslí, že jako ta stovka, která byla jako, nevím, v dubnu stovka, tak teďka už je 82 korun jako v květnu. Když jako takhle přistupuješ těm penězům, tak opravdu jako začneš šetřit, nebo naopak bys neměl, ale začneš šetřit. Takže v rámci tady téhle jako mediální masáže, která tady byla, která samozřejmě jako hraničí s nějakou krizí, tak si myslím, že prostě lidi jako více šetří a i my ve finále jako to bereme v potaz. Z toho důvodu jsme vlastně v letošním roce za vasky vydávali levnější produkt. Jediný náš produkt, který jako je uzavřená bota pod 2000 korun. Jedná se o nový materiál, je to látková bota, která byla v předprodeji za 1299 a ve finální ceně bude za 1899 nebo 1699. A právě, že se začala prodávat. Takže proto i věřím jako nám, protože se snažíme jako reflektovat to, co se děje na tom trhu a snažíme se tomu i naproti, což prostě
prostě tenhle produkt přesně vlastně jako v nejhorší měsíc, červnu, tak nám jakoby zařídil růstové obraty oproti roku předchozímu o 100%. Takže jako v rámci tohoto, když člověk jako se snaží tomu naproti tomu trhu, tak si myslím, že může jako to být celkově růstové. Dlouhá odpověď, já vlastně ani nevím, jestli ti odpověděl. Já myslím, že jo. Jsou nějaké specifika, které tě u online obuvi nebo obecně v tom vašem segmentu napadají, kromě toho, že si to člověk musí vyzkoušet? Jsou tam nějaké další bariéry? Tak my máme třeba i více kopyt, takže jakoby ve finále není to jak... Nike má taky více kopyt, ale vesměs už člověk většinou ví, že prostě jako většinou mu jsou 42 půlky třeba. My zároveň nemáme půlky, takže máme 42, 43 a o to spíš jako člověk musí třeba přemýšlet a o to spíš musí třeba do té kamenné prodejny si to vyzkoušet. A nějaké specifika, tak jako jsme tu 7 let, ale pořád nás jako zase tak moc jako lidí nezná. Ve finále bojujeme i se značkami, které zná každý, takže i v rámci toho tak je to nějaké specifikum, že jsme pořád mladá značka. No a nevím, maržovost, tím, že to vyrábíme v České republice, tak nemáme tak jako slavné marže jako mnoho třeba jiných e-commerce hráčů. A tak bych asi odpověděl na tvoji otázku, ale možná se mi nepobral. Pobral jste dobře. Kolik procent lidí, kteří si kupují online boty, netrefí tu velikost dobře? Jaké máte vratky? A poměrně nízké, což jakoby v segmentu módy, tak třeba, že zlut byl na, já nevím, 40% nebo na 30% některé období, samozřejmě to bylo i tím marketingovým sdělením, ale my to máme opravdu do 10%. Ještě jako, teď zase si nejsem jistý, vím 100%, že to do 10%, ale kecal bych, kdybych řekl nějaké konkrétní procento, ale mám pocit, že to opravdu snad jenom jako kolem třeba 6%, což je zarážející, ale pozitivní. V e-commerce se poslední roky hodně mluví i o trendu D2C, direct to customer, což jste vlastně vy, přímo od výrobce k zákazníkovi. Ve velkém to tlačí třeba i Nike. Vnímá, že tohle je něco, co se bude dál rozvíjet, nebo je pro toho výrobce příliš těžké udržet celou tu zákaznickou cestu? Tak teď ten trend, zase budu vycházet z informací, které mám, můžu na to říct svůj názor, teď ten trend se snažili opravdu veškeré jako tyhle značky dělat tímhle směrem, aby to měli celé podchycené, ale podle mých posledních informací, tak ve finále jako naopak se zase snaží zachraňovat to tím, že přibírají ty další retailery, kterým to budou dodávat. Takže uvidíme, jestli dojdou někdy do toho bodu, kdy prostě Nike si koupíte jenom od Nike, ale zatím podle toho, že se snažili tou cestou a trošku se vrací zpátky upřímně, tak to vypadá, že se jim to nepovede. To neznamená, ale že tady nebude jako spoustu e-shopů krachovat kvůli tomu, že prostě už to partnerství nebudou mít, protože se třeba to Nike bude snažit jako navazovat spolupráce třeba jenom s jedničkou na trhu, víc třeba v České republice Foodshop. Když se díváš dopředu na nějaký váš růst, očekává, že s tou velikostí můžou přijít limity právě v tom D2C modelu, že už to bude tak velké, tak komplexní, že už to nepůjde řídit celé? Tak jako konec konců, i když jako jedete přes někoho, tak jsou tam ti lidi a nějak to musíte mít pod kontrolou, takže jako myslím si, že řídit jde cokoliv, konec konců jsou tady firmy, které mají, já nevím, 100 000 zaměstnanců, což je hodně daleko od toho, co my máme, takže jako myslím si, že řídit to jde. A otázka je, zdali to bude ten nejlepší jako business model, kterým se vydat. To už historicky jsme přemýšleli nad franchisem a historicky jsme přemýšleli nad pořádným B2Bčkem a tak dále, takže uvidíme, kam nás to zavede. Momentálně nás od toho odrazovaly i třeba ty marže, protože nejsme na tom tak slavně, aby jsme mohli tady někomu dát prostě jako na první dobrou 40%, protože prostě jako by to nefungovalo. No. Prodáváte dneska něco taky zprostředkovaně přes ostatní prodejce? Minimálně, možná ani nic momentálně. Zkoušeli jsme pár spoluprácí, když jsme byli na Zootu, když jsme byli na Foodshopu, konec konců tam jsme naše kolaborace pořád u Foodshopu, ale jinak teď momentálně dle mého ne. A marketplace jsou pro vás téma? Marketplace řešíme, zkusíme si tam nějaký pokus říjen, listopad, teď to řešíme třeba především u Backendu, moje drahé značky a uvidíme, no. Beru to jako takové pokusy, protože jako podle dostupných informací, když si člověk zjišťuje, tak to vypadá, že tam může dělat jako 50% obratu, ale neznám nikoho, kdo by tam dělal 50% obratu. Takže v rámci toho beru to jako takový pokus na říjen listopad, který může ve finále jít jenom do pozitivna, nikoli do negativna. Dobrá, pojďme na Botas. Ty jsi ten Botas zmínil několikrát během rozhovoru, vždycky jsem měl pocit, že to bylo s takovým nadšením v hlase. Máš to teďka jako něco nového, jako nějaký zajímavý projekt, něco, co tě hodně baví?
Je to něco neskutečného, ať už jako ten hlavní důvod, proč jsme to koupili a proč jsme chtěli v tom pokračovat, tak je ta historie. Ta historie je nádherná. Já teďka trávím večery s jednou knížkou, která byla vydána o Bottasu, a úplně mě fascinuje, jako co všechno vlastně Bottas zažil, u čeho Bottas byl, ať už to byly olympiády, vítězství, prohry, komunismus, nekomunismus, Spartakiáda, tak snažím se tomu přijít na kloub, protože Bottas jsem znal ten příběh, ale zjišťuju, že jako je to brutálně rozsáhlý příběh. Pro zajímavost, v roce 1984 Bottas byl na vrcholu své produkce a prodával 2,4 milionu párů. Jo, to tady se nikdy nikomu nepovedlo od Bati. Takže ta historie mě fascinuje a věřím, že jako dokážeme navázat na to a ve finále věřím Bottasu stejně jako Vaskám. Takže jakoby i v rámci toho to beru, že teďka už nemám jedno dítě ve formě Vasek, ale že tady jsou dvě děti a zároveň, že ten Bottas může být hravější a ty nápady, které přichází, tak můžeme třeba dávat právě do Bottasu právě ty hravější, zajímavější, ty, které prostě nejsou tak přízemní, jak to třeba mnohdy děláme u Vasek. Kde tam vidíš největší synergie do budoucna právě mezi Vaskama a Bottas? Tak nyní jsou tam absolutní synergie v rámci toho, že ve finále využíváme kanály Vasek, aby jsme prodávali Bottasky. Nicméně cílem je to úplně oddělit. I přesto, že to úplně oddělíme a Bottas bude mít weby prodejnu, tak ve finále stále chci, aby se podporovaly tyhle značky navzájem, takže ať už jako na Bottasu najdete odkaz třeba na Vasky, nebo na Vaskách najdete odkaz na Bottas nebo přímo produkty, tak stejně tak alespoň nějaké poutání na prodejnách. Takže tohle jsou ty jedny synergie. Synergie jsou také o tom, že jsme koupili výrobní zařízení, ať už jsou to stroje, nebo jsou to kopyta, nebo jsou to nože. To, co tam je právě ta synergie, tak je ať už ten stroj, nebo třeba to kopyto, protože to kopyto je poměrně nákladná věc. To kopyto můžeme používat právě třeba i pro vazky. No a konec konců je to o té hravosti toho spektra lidí, které chceme zasáhnout, protože já u Vasek jsem se upřímně cítil vždycky jako, že mám trošku uvázané ruce, protože my jdeme tou cestou minimalistických, čistých, hezkých produktů, které neurazí, ale málo koho vyloženě natchnou. A u Bottasu naopak můžeme ve finále, jako ať už urážet, tak natchnout lidi mnohem více. A i za to jsem rád, že ve finále, když nás napadne nějaký crazy nápad, tak ho můžeme dát do Bottas, ale když nás napadne dokonalý, čistý, jemný, minimalistický produkt, tak ho můžeme dát Vaskám. Takže i v rámci hraní si toho portfolia, s tím portfoliem, tak tam vidíme jako hezké synergie, které nám otevírají možnosti. Jak moc vstupuješ přímo ty do vymýšlení nových produktů? Jako momentálně 100%. Momentálně jsem ve finále jediný návrhář, kterého máme. Takže už se těšíš, až vezmeš s Bottasem do ruky i nějaké barevné fixy, jo? Teď právě Bottas byl hodně barevný. Teď jako naše cesta je ve finále jakoby vymazat barevnost, která tam byla trošku, vrátit to na začátek, udělat z toho ty produkty, které se můžou líbit téměř každému, a pak na tom začít stavět, protože ten základ dělá biznes a my potřebujeme postavit ten základ, aby jsme mohli dělat ten biznes a aby jsme pak měli ve finále i ty penízky na veškeré ty barevné varianty a tak dále. Takže není naším cílem mít letos tam jako 150 různých jako barevných variant. Naším cílem je tam mít prostě 7 různých produktů, každou po třeba 5 hlavních barvách, které víme, že se budou prodávat, a plus třeba 15 nějakých s těma fixama, o kterých se bavíš. Takže ve finále postavit to tak, aby v tom produktovém portfoliu nechybělo nic pro nikoho. Protože nyní třeba u Bottasu tomu tak bylo, že ve finále, jakoby, když prostě nemáš rád ty fixy, tak prostě si tam nekoupil nic. Říkal jsi jedno dítě Vasky, druhé dítě Bottas, ty těch biznisových dětí máš ale víc. Já jsem našel 5-6 dalších firm, kde máš nějakou roli, nějaký podíl. Pojď nám prostě mě zhrnout, jaké firmy to jsou a jaká tam je vlastně tvoje role v jednotlivých biznisech. Tak první firmou byly Vasky, ta byla teda v roce 2016 nebo už v 2015 ve finále byly sociální sítě a tak. To mi bylo 18 let. V 19 letech, 2011 jsme spolu zakládali s Lukášem Matějčkem Begint, to je firma na batohy. V roce 2019 jsem vstupoval, také jsme spolu zakládali, protože kluci to měli předtím na IČO, firmu Wooders, kvalitní dřevěný nábytek. V tom samém roce jsem i vstoupil, tuším, do Paunu, což bylo značka luxusního spodního prádla pro dámy, a zároveň jsem také zakládal marketingovou agenturu Inhabo, která se stará do teďka o marketing mých firem.
A to, co vzniklo ještě poté, ty jsi dokonce v přípravě našel nějak Lairbutik, to byl takový projekt, který trval asi 2 měsíce, nakonec jsme se s tím společníkem s tama nedomluvili, bohužel jsme ještě nevyvázali tu společnost, takže jakoby je to mrtvá společnost, která se dělá ta nulová uzávěrka. To měly být doplňky kožené pro pejsky, takže vodítka i obojky. Nakonec ve finále to úvazek, protože jsme se nedomluvili, tak jsme toto portfolio zařadili právě k vaskám. No a ještě tam máme nějakou firmu, že jo, a pak jsme založili teda Místa svobody s Lukem Matějčkem v roce 2022 a ta vlastně pronajímá penzion nad Olomoucí, který jsme koupili v loňském roce, a to by mělo být všechno. Mm-hmm. Skoro to znělo, co firma to úspěch, kde jsou příčiny toho, že třeba ten Paon label neuspěl? Mohl bych říct, nevěnoval bych tomu pozornost, ale nevím, kdybych tomu věnoval pozornost, jestli by to bylo lepší. Myslím si, že produkt právě, jak jsem se tady byl u toho Botasu, tak byl hodně nišový, že jsme třeba nedělali vůbec kosticové spodní prádlo, které je velice oblíbené u žen. Tím pádem jsme si ve finále třeba, já nevím, 60% žen jakoby uzavřeli cestu. Nicméně ten brand, příběh, všechno bylo jako krásné, jenom to prostě jako nešlo. No. A zároveň už to nebylo v tom období, kdy jako ten růst nových značek byl jako poměrně jako jednoduchý, ale těch důvodů tam asi bylo více. Jo. Cena byla na úrovni Calvin Klein na výše, takže jako opravdu jsi musel najít ty ženy, které prostě na to, za to spodní prádlo jsou ochotny zaplatit. A ve finále takže 4P, no, jako na každém péčku ze 4P, tak tam byla nějaká jako moucha, ať už je to cena, produkt, tak zároveň propagace. Kolik času dneska věnuješ vaskám, Botasu a těm dalším projektům? Já bych řekl, že vasky dělají třeba 55% plus, 60% a zbylých 40-45, tak je právě ty ostatní firmy a projekty. Mm-hmm. Není tu základ teda ze 160, je to trošku více, takže jako tím pádem není to tak málo hodin, ale nějak tak to bude. Mm-hmm. Vasky, Wooders, Begging, to všechno vypadá jako vlastně podobný biznis, nějaká lokální výroba, řekněme poctivá, a D2C prodej. Fungují v těch e-shopech, v těch firmách stejné pravidla? Otázka je, co je pravidlo. Jako nějaké principy samozřejmě jdou aplikovat na každý business model, ať už je to ve vedení lidí nebo v rámci třeba i marketingu. Nicméně není to tak, že bychom jako vzali best practice vasek v rámci kampaně nového produktu a duplikovali to celé jako u Wooders a fungovalo by to stejně. Nicméně určitě učíme se, jo? Jako i proto ty růsty těch firm Wooders a Begint tak byly strašně rychlé, ale dosáhli jsme poměrně rychle nějakého jako prozatímního stropu na základě produktového portfolia, které máme. U Wooders, když jsme začali jako aplikovat ve finále principy právě jako ty, které jsme se naučili, tak jsme šli ze 3 milionů na 30 milionů z roku na rok. Zapomněli jsme se přihlásit do Deloitte 500 nebo co to je, takže máme žádné ocenění za tento růst. A u Begindu to bylo podobně, za 14 milionů jsme šli myslím na 40. Takže jako tam ty růsty, kdy jsme začali pořádně aplikovat to, co jsme se naučili ve finále u vasek, byly velké, ale právě je tam nějaký určitý prozatímní strop, který se teďka snažíme překonat. Řešíme to, ať už z hlediska portfolia, právě té cenotvorby, zároveň toho trhu a tak dále. Takže na tvoji otázku, jestli jsou tam nějaké modely, které jsou stejné a fungují stejné, tak ano, jsou. Nicméně je to úplně jiný biznis a konec konců i každá marketingová kampaň funguje jinak. Jo, někde ti funguje call to action výrazné, někde ti funguje banner bez call to action. Jsou tam i nějaké úspory z rozsahu? Především z počátku byly, protože třeba zmiňovaný obchod na Krakovské ulici, už jsem si vzpomněl, kde byly vasky i s Backendem dohromady. To samé ve finále ve Zlíně máme Concept Store, kde jsou všechny ty značky, takže vasky jsou ve spodním patře a ve vrchním patře je Backend a Wooders. Takže tohle jsou například nějaké úspory. Zároveň tam jde třeba i o vyjednávání s dopravci, kdy jsme to dělávali pod jako jednu smlouvu, protože je toho více a tak dále. Takže nějaké jo. Ale logistické centrum nemáme společné, ani kanceláře nemáme společné, takže pádem jenom to asi to, co jsem vyjmenoval, a plus spíš jako ten sharing toho know-how. To, co je možná ještě takový společný jmenovatel, je agentura Inhabo, která pracuje pro všechny tyhle firmy, je to tak? Ano, ano. Není to svazující, ať už pro Inhabo, že se jim potom hůř shání nové zákazníky, když ti potenciální zákazníci ví, že tady budou mít možná na prvním místě vždycky ty tvoje brandy, když to je tvoje firma?
No zároveň i částečně, proto jsme z těch externích klientů trošku odešli. Mm. Takže jako i když jako to tomu říkáme pořád agentura, a agentura to vesměs je, tak jako málo kdy někomu jinému pomůžeme než těm jako našim značkám. Mm. Takže teď momentálně jako ani nepřijímáme třeba jako klienty. A nemůže to být naopak svazující i pro ty firmy, že třeba by našli na trhu subjekt, který by pro ně byl možná vhodnější, ale nemůžou si ho vybrat, protože tady máš jako konglomerátní sdílenou marketingovou agenturu? Tak rozhoduju o tom já a já se jako snažím nad tím přemýšlet, takže jakmile vidím, že někde by mohl být nějaký potenciál a tak dále, tak minimálně nějakou konzultaci nebo nějaké řešení s někým jiným prostě se snažíme najít. Zároveň fungujeme i s externistama, děláme si audity u externistů a tak dále, takže jako my to děláme trošku jinak, jo? Že neříkám, že máme nejlepší feed, neříkám, že máme nejlepší reelska, nemáme nic z toho nejlepší, ale prostě děláme ten marketing jako trošku jinak a nevím, jestli bychom se třeba s nějakou jinou agenturou vlastně sladili. Zároveň u nás je to hodně o flexibilitě, protože ve finále přijde produkt z výroby, který teprve teďka vyšel a my ho chceme dávat za 2 dny ven, jo? Což prostě málo která agentura by nám byla ochotná tolerovat. Nedávno do té tvojí biznisové skládačky přibyl ještě podcast. Co bylo motivem rozjet svůj podcast? To bylo před Botasem ještě. A ten motiv byl jednoduchý. Já se potkávám se spoustu zajímavými lidmi a chtěl jsem zprostředkovat ve finále jako ty naše debaty a to know-how prostě i ostatním. A zároveň samozřejmě je tam i nějaká, já nevím, vize, představa a nutnost budovat ve finále nějaký jako personal brand. A já zatím ve finále, já nevím, bavím média ještě, ale už je mi 25, už nejsem ten mladý podnikatel a tak dále, takže úplně otevřeně a upřímně, tak ve finále bylo to i nějaké jako případné budování jako osobního brandu s tím, že já jsem tam měl vymyšlené, nebo stále mám timelineu vlastně jako co bude po podcastu, co bude po tom a potom a potom a je tam ve finále jako timeline věcí a plán toho, jak to udělat tak, abych ve finále jako podporoval skrze mě ty značky i nadále. Ale pak přišel Botas a hodně se toho změnilo a těch zase mojich 200 hodin se muselo alokovat někam jinam, než v rámci toho podcastu. Z toho důvodu teďka je to takové jako mírně umlčené, nebo ne, že bych to nějak já jako hypoval nebo promoval a tak dále. Takže to bylo to a zároveň baví mě mluvit ve finále, takže i to jsem si říkal a neměl jsem nějaký, jako já nevím, strach nebo averzi vůči tomu, tak jsem si říkal, tak vždycky s těma kámošema prostě můžeme i zapnout tu kameru a pobavit se na tu kameru a vlastně je to v klidu. Okay. A jak bude vypadat biznisové impérium Václava Staňka za 5 let? To uvidíme. Doufám, že tam budou ty minimálně 3-4 firmy, které tam stále jsou a že to jako bude neustále růst. Co se týče Vasek, tak ve finále jako věřím, že už bychom mohli si zahrnout nějaký třeba i strop pro nás na základě toho produktu té velikosti, která by tam mohla být. A chtěl bych, aby minimálně Vasky byly už jako po Evropě, ideálně i někde třeba, já nevím, zmiňovaný Izrael, prostě zkusit si nějaké jako, nějaký stát úplně mimo. A že už budeme mít tolik produktů, že opravdu jako člověk, který si u nás nakoupí, ať už se teďka bavíme o botách, nebo o stolku, nebo o batohu, tak když si k nám najde tu cestu a bude s náma spokojený, tak aby už nemusel jít k někomu jinému. Takže aby jsme měli třeba například i běžecké boty, které si třeba bude moct koupit u Botasu. Dobrá, tak já budu držet palce. Díky moc za rozhovor. Děkuju moc taky. Díky, že posloucháte e-commerce podcast Exec Talks. Pokud máte zpětnou vazbu, tip na hosta nebo téma, napište mi na LinkedIn nebo na exec@shopsys.com. Pokud chcete do svého inboxu dostávat pravidelně upozornění na nové epizody a novinky z e-commerce trhu, přihlaste se k odběru týdenníku Exec Fresh na exec.shopsys.cz. Odkaz najdete v popisu. Těším se zase příště. Naslyšenou.